Tak jo, dneska si hrajeme Dropper v Robloxu, jdeme na to. Jsem zvědavý, jak nám to půjde. A skáčeme, jo, tak tohle je jednoduchý, tady bude jenom takhle stát a to určitě zvládneme. Musíme věřit a máme to, juchu, level 2. Jo, tady, tomuhle se vyhnám všemu. Nás zabije brána, nebo co to bylo. Jako úplná, že bych řekl racek, ale no. Ryba, delfín. A máme tady sníh. Dobré, sněhuláci. Jsou trošku děsiví, ale... Jo, zvládli jsme to. Je, sladké. Máte taky rádi tak sladké? Já miluju sladké. Ach, lízatka. Tak jo, padáme. A máme to. Pšenice. Musíme na ní dávat pozor. Rybičky, ty jsou zdravé. A nejsou mírumilovné, chtěl jsem říct, že jsou mírumilovné, ale očividně nejsou, protože mám pocit, že jsem se ji ani nedotkl a stejně to vzalo. Už od tebe pryč. A mobily. To má dneska každý v ruce. Ostny, na ty musíme dávat bácha. Ať se nám nestane to, co se stalo. Tam tomu. Ne. Jako nechtěl bych to zažít v realitě, tady toto. To jako žádná. Tak je fotbal. Dobře. Tak to bylo až moc jednoduchý. Ledovce. Je, kachničky. Hodně kachniček. Se skvělou muzikou. Wow, páni. Tak jo, padáme. To je jednoduchý. Tak. Ne bože, já se zabil o mašinku. Tomáše dokonce. Nás zabil mašinka Tomáš. Kurva jsem to padal. To byla špatná cesta, to byla hodně špatná cesta. Tady to je také jednoduché, tady jen tak postojíme asi. Jo. Tady jsme jaké nepochopil teď. Tady jsou jaké lasery. A šachovnice. No, to je zajímavé. A nějaký čínský chrám tady máme. Ten určitě zvládneme, si myslím. Ty, katany. Co, to je škaredý. Pořádně nevidím, kam padám. Jo, tady jsou nějaké dráčí oči. Tak dráčí oči, co jsem to řekl, páni? A policie. Těm utečem, tomu věřím. Mým utečeme. Jo, utekli jsme. Koronavirus, to... Nemám rád, to jsem měl nedávno. Dýně? Dobré, Halloween to sedí. Tady toto je hodně zvláštní. Slepice, kuře. Dobře, zvládli jsme to. Hromada laserů. Jako hodně laserů tady. Ale zvládli jsme to. Kočičky. Jednu mám doma, kočičku. Ne. Pane bože, mě zabila kočička. Ach jo. Aspoň, že ta, co mám doma, je hodná. A cesty. To vypadá jednoduše. Tady není nic co pokazit na tom. A nebylo. Tak, toto bude asi též hodně jednoduchý, bych řekl. A bylo. Tam je mimozemšťaní. Zajímavé. Jen mají zelené oči. Neměli být černé. To zase tak škaredě svítí. Já na to musím spadnout. Spadnem na to.
Doufám, že jo. Jo, spadli jsme. Pavouci, bojíte se pavouků? Já jsem se jich malem teď začal bát kvůli té nožky. Tak to jsem poznal už po písničky, že to budou krabové. A jde mě cvako. To se mi nelíbilo, nebylo to příjemný vůbec. A padáme nějak rychle. Minecraft. Minecraft jsme zvládli. Portal do Endu. Tak ten nás rozsekal úplně. I bez toho draka. Ale máme to. Šachy. Je. Dobrý. Tady jsou zase nějaká lazy. Squid Game. Zvládli jsme to. Myslím si, že to je blbost propadovat tou houpačkou. Ale zvládli jsme to. Jste jako zvládneme toto? Tak tohle vypadá hodně zajímavé, ty tlačítka na té stíně. Já jsem se ani nekoukal, kam vlastně padám, já jsem prostě koukal po těch tlačítkách, protože to bylo strašně zajímavé. Jej. To se hýbe, to se hodně hýbe, ale my jsme daleko, to je dobré. Dolarky. Dolary nás nezastaví. Skibidi. Tak to mě tak zvláštně portlo. Ale máme to. Ježíš, plný versus zombie, já jsem tu skočil úplně. Hlava nehlava úplně, neohroženě jsem tu skočil. Vánoce budou za chvilku, to mi tak připomnělo. Ten čas strašně rychle letí, mi přijde jako by Vánoce byly před chvílí. A padáme, dobře, nevím kam. Tak jo, spadli jsme a dobrý. Balonky. Tyjo, ale tohle vypadá hustě. Jak to padá, wow. Danger, bacha na to. My jsme na ohrožení, my se to nebojíme. Slimík z Minecraftu. Páni, to se hýbe, ježiš, dobrý. Zvládli jsme to. Tohle je trošku creepy. Nebudu lhát. Ne, dobrý. Tacos. No jo, a my padáme s tím. Dobře, tady jsou nějací ufonci. Zajímavé. To jsou ti Kerbíci z Kerbal Space Program. Jsou to s tím mimozemšťani. Kerbíci to mají jednoduchý. OK. My jsme ve vesmíru, my padáme ve vesmíru, my jsme daleko, páni. Co to? To je nefér, co to bylo? Tam nešlo nic vidět, jako to jsme přiletěli jako na planetu a z té planety jako... Já nevím. Jako, vypadá to všelijak, jako... Škola. No tak jsme ve škole, no. Tak a když si dal předposlední hru. S Vánocema zase. A s mrzlinkou v zimě, no nevím. Zmrzlinka nás zabila. Protože už není počasí na zmrzlinu, bohužel. Tak a rozloučíme se tady s nějakýma kartama, které si myslím, že zvládneme. Tak jo, tak jsem... Nechci skipnout level. Tak se mějte. Tady máte krásný pohled na pyramidy.